Tohle téma, které jsem tady já navrhl, abychom si o něm pohovořili, si myslím, že je velmi aktuální, je aktuální dlouhá léta a v té mé přednášce jsem se zaměřil na to, abychom porovnali, jak se na význam zdravého životního stylu a zejména pohybové aktivity dívali naši předci před mnoha lety a jaké jsou vlastně výsledky v dnešní době, kdy už máme spousty dalších podkladů, jak významnou roli pohybová aktivita v prevenci chorob hraje. Já jenom velmi stručně zmíním již velikány medicíny od starověku, kteří dobře znali význam té pohybové aktivity až výživy jako prevence chorob člověka. Tam jsem se zmínil o Hippokratovi a také Avicena, po něm zůstal citát uváděný v jeho lékařském kanonu. Kdo zanechal tělesní cvičení, často churavý, nebo síla jeho orgánu následkem nedostatku pohybu slábne. Náš Jan Amos Komenský, vlastní učitel národů, ten nejenom, že doporučoval přiměřený způsob životosprávy, prostou stravu, tělesná cvičení, střídání práce a odpočinku, ale také dokonce propagoval zařazení tělesného cvičení a pohybových her do pedagogické praxe městských škol. V 19. století zájem o pohybovou aktivitu se promítnul i do názvů přednášek a disertačních prací absolventů lékařské fakulty Pražské Karlovy univerzity. Takže pokud tady ani není třeba nějak umět latinsky, abychom z těch názvů neviděli, že řada těch disertačních prací se týká pohybové aktivity, gymnastiky, tady dokonce přednáška týkající se plavání a tak dále. Čili již v první polovině 19. století řada těch našich kolegů viděla v pohybové aktivitě problematiku, která je aktuální a které stojí za to se věnovat. Tady dokonce absolvent lékařské fakulty Robert Chrystovský, možná byste těžko přeložili, odkud pocházel, ale Bohemus Sutisensis znamená, že to je sušický rodák. Jo. Čili původem ze Sušice pojednal latinsky o vlivu moderního města na zdraví a kriticky se stavil k tomu, jak mnoho lidí po Praze jezdí kočáry místo toho, aby chodili. Takže už tehdy takové to pohodlná doprava pomocí dopravních prostředků byla předmětem určité kritiky. No a jistě nejznámější náš vědec a fyziolog Jan Evangelista Purkyně, o něm jenom velmi stručně, protože jeho zájem o pohybovou aktivitu a jeho samotný životní styl, jeho svědčí, jaký význam kladl pohybové aktivitě. On sestrojil takzvaný kineziskop pomocí obrázků a otočného kotouče mohl pohyb znázornit. Takže nejenom pohyb tělesný, ale také pohyb srdce při srdečních revolucích. Takže tak toto vypadalo a to on také často medikům předváděl. Mimochodem, ve svém díle také varoval před důsledky nedostatečné pohybové aktivity. Tady jenom jeden z těch citátů. Lidé, když se zabývají klidnými pracemi, sedíce nebo stojíce bez namáhavých pohybů, uvykají krátkému a mělkému dýchání, mohou tím dát příčinu k chorobám plicním a krevním. Proč se jim radí,
aby při svých zaneprázdněních na hluboké dýchání ohled brali, anebo čas po čase tělocvičnými pohyby činnost hrudi oživili. To je jeden z citátů, který se vztahuje k té pohybové aktivitě, jinak našli bychom jich celou řadu dalších. Tady vidíme Purkyněho zde na tom okraji, jak byl přítomen předání sokolského praporu sokolům v roce 1862 a mimo jiné Miroslav Tyrš, že zakladatel Sokola, patřil k jeho žákům. Sám Purkyně chodil také do Sokola cvičit. V době založení Pražského Sokola už byl Purkyně v poměrně pokročilém věku, ale je zajímavé, že ve svém bytě měl zařízenou tělocvičnu, zavěšeny kruhy a hrazdu a uprostřed místnosti stála bradla. Takže i jako 80letý její hosté zastihli, jak se na těch bradlech pokouší o spor, že bez cizí pomoci. Takže udržoval si svoji zdatnost do skutečně věku pokročilého. Navíc ještě jenom taková malá poznámka. Purkyně taky byl u tělocvičného názvosloví, takže například pojem činka je Purkyňovým dílem, že když vytvářeli sokolové odborné názvosloví pro své aktivity. Miroslav Tyrš, zakladatel Sokola, není třeba o něm dlouze mluvit. V roce 1862 vznikla později celostátní, a nejenom celostátní, ale mezinárodní organizace. Víme dobře, že sokolská organizace dodnes působí nejenom v řadě evropských zemí, ale také v zámoří. Tady mimochodem se ve svém programovém díle Náš úkol, směr a cíl zmiňuje, že nemůže ohromná část obyvatel být pouhým obecenstvem, ale musí časem veškeré obecenstvo ne zmizet, ale z obvodu střídavě na závodiště vstoupit a po jistá léta na něm se tužit. Jedním z těch dalších takových propagátorů byl laický léčitel Vincenc Prýznic, který založil, víte, že to bude příští rok významné jubileum, první vodolečební ústav na světě v Jeseníku. A tady jenom některé obrázky ukazují, jakým způsobem docházelo k tomu nejenom těm vodolečebným koupelím v chladné vodě, ale i v těm procházkám v terénu, otužovacím procedurám a tady té pohybové aktivitě v tomto případě v podobě řezání pilou, že tady té dámy ve svém skromném pokoji a vidíte, že jí nese i kalorickou výdatnou stravu, tady ten lokaj, aby vydržela to svoje každodenní penzum nařezaného dříví. Dalším z těch propagátorů pohybové aktivity byl profesor Karel Slavoj Amerling, založil první český učitelský ústav, který mimochodem také měl ve svém areálu rozměrnou tělocvičnu a venkovní hřiště. Profesor Chodounský, další z těch velikánů medicíny, je pokládán za zakladatele české farmakologie ve své přednášce v Alpském výstu českém v roce 1903 mimochodem uvádí, komu není výchova naší společnosti lhostejnou, ten podporovatí a fedrovatí bude šíření se zdravého, ušlechtilo sportu nejen mezi mládeží, ale i mezi staršími. A jedním z těch významných propagátorů pohybové aktivity byl profesor anatomie Karel Weigner, byl dlouhá léta sokolským činovníkem a čelným zdravotníkem, jak ještě dále uvidíme. On byl autorem jedné z prvních těch vědeckých publikací Tělesná výchova, její význam a cesty, kde mimochodem
uvádí to, co dnes dobře známe. Člověk je tak starý, jak staré jsou jeho cévy. Je-li srdce náležitě vycvičeno, je tím zaručena mladost těla a svěže z ducha do pokročilejšího věku. Ty názory jaksi na pohybovou aktivitu a její význam byly publikovány v nejrůznějších zdrojích určených veřejnosti. Takže vidíme tady kalendář, který byl také určen široké veřejnosti, tak v kapitolce Dítě a pohyb se uvádí například zdárný vývin plic, zesílení svalstva srdečního i svalstva těla jsou nerozlučně spojeny s vydatným pohybem. Totéž obdobně uvedeno v této publikaci, budete otužilí, pevní a silní tělem i duchem, provozujete-li jakýkoliv sport rozumně. Dokonce i v učebnicích školních, že tady v zoologii pro vyšší třídy v kapitolce tělověda je uvedeno to, co dnes dobře známe a máme proto spousty vědeckých důkazů. Oběh krevní je nejvydatněji podněcován pohybem, jenž je pro správný rozvoj srdce a cév stejně nezbytný jako jídlo a pití pro vzrůst tělesný vůbec. No a konečně tady jedna z těch dalších publikací, kdo nebude zanedbávat přiměřeného denního pohybu a tělocviku, přesvědčí se, že užitek z toho vyplyne mu nezměřitelný. No, jenom v té době před více než 100 lety ještě sport zdaleka nepatřil mezi nějaké rozšířené, řekněme, společensky rozšířené aktivity. Přesto už tehdy Pierre de Coubertin, zakladatel olympijských her, si vybral za spolupracovníka našeho Jiřího Stanislava Guta Jarkovského do tehdy založeného olympijského, mezinárodního olympijského výboru, který potom byl iniciatorem prvních novodobých olympijských her v Aténách. Ten Gut Jarkovský založil Český výbor pro hry olympijské a zajímavé je, že se mu podařilo jako naprosté výjimce tehdy prosadit samostatnou českou výpravu na olympijských hrách, ačkoliv jsme byli tehdy ještě součástí Rakousko-Uherska. Zdravotníci se potom soustředěvali ve zdravotním odboru Sokola, kde byl čelním funkcionářem, tedy zmíněný profesor Wagner. Ten také již v roce 1914 napsal vědecké základy tělesné výchovy školní mládeže. A konečně ještě k té historické reminiscenci. V únoru 1928 v rámci zimních olympijských her ve Svaté Mořici se ustavila také Mezinárodní společnost sportovní medicíny, tehdy Association International Medical Sportive, dnes tedy FIMS. A jedním z těch spoluzakladatelů je také Československo, protože tomu zakladacímu aktu byl přítomen právě lékař naší výpravy, doktor Bůr z Popradu. Já teď ještě připomenu jednu takovou publikaci, která máme 100 let výročí, kdy vyšla v roce 1921, kde již při jejím zrodu stáli profesoři Karlovy univerzity, jmenovalo se to zdravotnická čítanka a tady právě řada z nich uvedla kapitolky, které se přímo týkají pohybové aktivity a životního stylu člověka. Čítanka byla určena široké populaci a tady vidíme profesor Thomayer, že známý internista v úvodu ještě napsal, že otázka, zdali a pokud je užitečno, aby širší vrstvy poučovány byly v oboru věd lékařství, uvedl, že čtenáři myslícímu mohou být velmi prospěšné. Takže v tomto duchu se tam čelní představitelé medicíny
z řadu kapitol zúčastnili. Profesor Wagner napsal kapitolu, vidíte, rozsáhlou, poměrně tělesná výchova a její celonárodní význam, a mimo jiné tak zase uvedl zase jenom jeden z těch citátů, jako svaz to tělní tělesnými cviky vzrůstá a sílí, práce tělesná působí prospěšně i na svaz srdeční. Na rozdíl od stroje prací se potřebujícího, srdeční svaz tělesnou prací cvičený zrůstá na objemu, stává se pevný, pružný, silný a vytrvalý. Takže tolik profesor Wagner. Já přejdu dál. On ještě tam napsal kapitolku Scouting v rámci tělesné výchovy, kde právě zdůraznil ten pobyt a pohyb na čerstvém vzduchu v přírodním prostředí. Profesor Chodounský, zmíněný již, tady napsal kapitolku Sport, a opět čím ostřejší sport, tedy čím namáhavější, tím delšího vyžaduje školení, tedy tréninku, a tím více podmínek k splnění má-li se vykonávat i se zdarem a s poměrným bezpečím. A zase tady zdůrazně člověk tělesně nečinný a přebytečně se živící jen slábne a tuční. Takže přejdu zase na další naše, na další autory. Profesor Silaba, že internista, tam zdůraznil význam otužování. Profesor Kufner, patolog, že zase, ne, pardon, psychiatr, zase v kapitolce o vlivu alkoholu kritizoval nadměrnou konzumaci. Profesor Thomayer, už zmíněný internista, mimochodem rodák tady chodský, kritizoval zase nadměrné kouření. A tedy přejdeme k tomu, jaká s ohledem právě na, na tyto poznatky dávno známé, jaká je situace současná. My máme již tisíce možná evidence-based studií a spousty metaanalýz, které nám dokládají, jaké aspekty životního stylu bychom měli respektovat k tomu, abychom si udrželi dobrý zdravotní stav. A otázka je, jak současná populace je ochotná tyto poznatky respektovat. Jak dobře víme, úmrtnost na kardiovaskulární onemocnění u nás je ze všech okruhů chorobných nejvyšší, zhruba 23 tisíc mužů a 25 tisíc žen ročně umírá na choroby kardiovaskulární. A otázka, jak udržet zdravé srdce, se řeší dlouhá léta. Dnes se u dospělé populace uvádí, že takovou tu určitou zárukou té prevence, jak udržet dobrý zdravotní stav, je alespoň 10 000 kroků denně. Na to jsou tedy ty japonské studie, případně americké studie. A podle Světové zdravotnické organizace takovým tím minimálním, jaksi minimálním objemem pohybové aktivity by mělo být 5x30 minut týdně, alespoň střední intenzity nějakého kontinuálního cyklického pohybu. Co se týká kouření, tak víme dobře, že počet kuřáků v naší populaci, tedy v České republice, stále je ještě dosti vysoký. Ty počty sice mírně klesají, ovšem uvádí se, že sice klesají počty kuřáků cigaret, ale zase stoupají počty kuřáků těch nových technologií. Že? A tudíž otázka je, zda vůbec k nějakému zlepšení dochází. Zkušenosti s kouřením má spousty mladých školáků a bohužel u nich návyk se vytváří velmi rychle. Takže
ty počty kuřáků díky právě tady těm mladistvím a mladým se spíše drží stále na té ne příliš optimální úrovni. Zdravé kouření samozřejmě neexistuje, takže ty e-cigarety nejsou žádným řešením. Co se týká konzumace alkoholických nápojů, tak dobře víme a nakonec téměř se chlubíme tím, že spotřeba piva a případně dalších nápojů je u nás nejvyšší na světě. Tady ty statistiky nad 140 litrů na osobu a rok se opakují. Tady vidíte, že 87% mužů a skoro 60% žen prostě pravidelně pivo pije. To je naše vizitka. Jsme už 48 let v čele světového žebříčku. Pijeme více než Dánové, což tedy je už takové to vyznamenání téměř. No a že to něco stojí, samozřejmě potom se promítá i do nákladů na výdajů našich zdravotních pojišťoven, takže na problémy s alkoholem ty resortní náklady se blíží 60 miliardám. Tady potom, když se to rozpočte na jednotlivé položky, tak vidíte, že tady je to řada aspektů. Další problém jsou drogové závislosti. Návykové látky se u nás také stávají zdravotním problémem. Vidíte, že 46 tisíc osob problémově závislých na drogách není malý počet a spíše ten počet zase narůstá. Co se týká dalších složek potravin, u nichž víme o tom, že jejich nadměrná konzumace je riziková, tak je to především cukr a také sůl. Takže vidíte, že když máme průměrnou spotřebu 6 kilo soli na rozdíl od jaksi horní hranice doporučené 2,4, tak se to někde musí potom promítnout. S tím pak souvisí také vysoký výskyt obezity. Podívejme se na hodnoty obvodu pasu. Jak klinici ví, rizikový faktor metabolického syndromu z hlediska obvodu pasu je 120 cm u mužů, takže vidíte, že průměr naší populace mužské, dospělé, je téměř na úrovni rizikového obvodu pasu. Při metabolickém syndromu u žen už to také téměř dosahuje, protože 88 cm žen je zase tento limit. Takže bohužel v tomto směru se zase naše populace dostává do té celkové rizikové polohy. A konečně, jaká je úroveň pohybu aktivity? Tady vidíte v roce 2011 podle věkových kategorií v té vyšší věkové kategorii, nejvyšší 65 let a starší, nízká pohybová aktivita uváděla, tady ta studie byla u více jak 50% mužů i žen. V těch nižších věkových kategoriích to tak výrazné nebylo, ale určitě nikoli uspokojivé. A ten vývoj pokračoval dále tím negativním směrem. Takže zase další studie z roku 2018, kde se uvádí, že doba strávená volnočasovou pohybovou aktivitu týdně byla nulová a nedostatečná prakticky u poloviny mužů i žen. Takže pohybová aktivita u nás je velmi, velmi nedostatečná. Ty dopady potom na zdravotní stav se promítají do takzvané dříve civilizačních chorob, dnes se říká nepřenosné choroby, non-communicable diseases, nemoci, které souvisejí s životním stylem.
a vidíme potom ty obrovské počty nemocných s hyperzezní chorobou, chronickou obstrukční plicní nemocí. Tady to ještě jednou, cukrovkou, diabetem druhého typu, vidíte, a samozřejmě obezitou. Když se potom, jak se podíváme na statistiky léčiv, které jsou vydávány nemocným těmito chorobami, tak ty dávky, které se přepočtují standardizovaně na 100 000 obyvatel, jsou obrovské. Tak když si vezmeme, že na vysoký krevní tlak bereme 450 dávek na 1000 obyvatel, tak to je obrovské množství a na cukrovku 88 dávek na 1000 obyvatel obdobně. Ještě k tomu přichází další komplikace, protože pojoaktivita má všestranně preventivní dopady, nejenom těch chorob, u nich jsem se zmínil, ale také na duševní stránku člověka, takže zase narůstá zájem a potřeba tedy těch zásahů pro psychické choroby. Dále potom, jaký je vztah naší populace k prevenci, to ilustruje tady toto konstatování, když dostalo 3,75 milionu mužů pozvání ke screeningu na kolorektální karcinom, tak se 52% jich vůbec nedostavilo. Takže opět tady doklad toho, že prevenci naše populace poměrně zanedbává a podceňuje. No a tady potom z toho všeho vyplývá, že naše populace není příliš zdravá a když bychom sečetli všechny ty choroby, o nichž tady byla zmínka, tak z toho vychází, že třetina české populace je chronicky nemocná. Je konstatování tady z pramenů státní zdravotního odboru tedy. A tady potom, jak vypadá průměrný Čech, když to znázorní trošku pejorativně na tom obrázku, tak břichatý kuřák, ale zaměstnaný, to je konstatování, které nepříliš optimisticky znázorňuje, jaký je zdravotní stav naší průměrné populace. No a tady potom takový ten výhled do budoucna, kam životní styl, pokud se nedojde k nějaké změně, kam se ubírá, tak vidíte, takto vlastně charakterizují dnes někteří ti žurnalisté vývoj člověka, tady potom znázorněno už přímo, jak asi naše figury budou do budoucna vypadat. Tedy ne na nás přítomných asi ještě ne, ale té mládeže, která bude jaksi tvořit další generace, už to může takto vypadat. No a co tedy se jako jakou prevenci opravdu činně zavést nebo ověřit, abychom dosáhli zlepšení stavu. Tak výchova ke zdravému životnímu stylu je fajn, ale na ní se musí podílet komplexně škola, rodina, média, sociální sítě a tak dále. Takže to se zatím příliš nedaří. Pak existuje regulace zhora pomocí nějakých zákonných ustanovení,
A tady se přece jen určitá opatření zavádějí, takže víme o tom, že se zpřísnily omezení kouření ve veřejných prostorách, restauracích, na nádražích a tak dále. Je to otázka cenové politiky a zatím ne příliš ještě, ale zvýhodnění těch ukázněných pojištěnců, kteří nějaké takové ty základní doporučení zdravého životního stylu dodržují. Zdravá strava do škol, že se zavedla, kouření se osvědčilo, tady ještě výzva z nedávné minulosti, abychom to nepřerušovali, takže snad už to zůstane. Aspoň 5 let, tak už to těch 5 let pomalu bude a už jsme si zvykli. Tady potom ještě to, co jsou lidé, velmi často se spolehají, že bude dostatek léku, když tedy budu nemocnej, pan doktor mi něco předepíše. Tak ono to tak nefunguje, že dobře víme, že ne vždycky ti pacienti jsou ochotni ty léky přesně tak, jak jim lékař doporučí brát. Ale i když je berou, tak stále je třeba brát v úvahu, že dost často se vyskytují nevhodné kombinace, které mohou dokonce ty nemocné ohrozit na životě. Že? Čili není to vždycky to správné řešení nebo ideální řešení. 20 000 lidí je ročně ovlivněno takovou lékovou chybou, která je ohrožuje na životě. Zdravotní pojišťovny vydávají ročně 259 miliard korun na léčení, což za poslední 15 let je dvojnásobek a většina z toho jde na takzvané tedy civilizační nebo nepřenosné choroby. A navíc, a zatím to si asi veřejnost moc alespoň ve většině regionu neuvědomuje, lékařů stále není dost. Tady na nějaké statistice se uvádělo, téměř 1 000 lékařů chybí a 3 000 zdravotních sester. A než se tyto, řekněme, deficity vyrovnají, tak to je běh na dlouhou trať. Také kapacita pečovatelských služeb, že? Abychom spolehli na to, že až nám bude hodně let a budeme to potřebovat, že se najdou pečovatelské služby, tak to u nás také tak moc nefunguje. No a co je ale podstatné a co je třeba k tomu vést naší populaci, je, že dle epidemiologických studií moderní medicína ovlivňuje pouze z 10 až 20% osud pacienta. To je většina, 70% záleží na životním stylu, ovlivnění rizikových faktorů a stavu životního prostředí. Takže tady v tomto směru by měl se každý zamyslet sám nad tím, co může pro to své zdraví udělat. Tady jeden z našich nedávných ministrů zdravotnictví uvedl tento fakt a to si nakonec uvědomuje řada vyspělých ekonomik, že žádná ekonomika si nemůže dovolit dlouhodobě financovat náklady spojené s nezdravým životním stylem a z toho vyplývajícími nemocemi. Pokud by se podařilo snížit výskyt civilizačních chorob o 5%, zdravotnictví by to uspořilo 10 miliard korun ročně a přínos pro HDP by byl dalších 10 miliard. Takže to nejsou malá čísla. Přitom, co je zase, my jsme viděli, že zdravotní gramotnost průměrné populace není příliš vysoká, ale ona není příliš vysoká ani mladých vysokoškoláků. Že? Tady studie, která byla uveřejněna nedávno v praktickém lékaři, to dokumentovala. A teď jenom pár ukázek z tisku, které se ukázaly v tisku v nedávných
dnech nebo týdnech. Já to jenom tady ukážu, vidíte, choroby duševní, pandemie obezitu, obezity, mohli bychom mluvit o pandemii, asi bude dále trvat, pandemii hyperintenzivní choroby, pandemii bychom mohli nazvat metabolického syndromu, pandemie diabetu a tak dále. Čili naše populace je ohrožena skutečně jako z mnoha stran. A tady ještě je to konstatování, že prevence naší populaci moc neříká. A tedy to konstatování, že 3,5 milionu Čechů trpí chronickými chorobami, to je tedy konstatování, které je jaksi smutné, varovné. A když bychom se podívali, jaká je fyzická aktivita jako jedna ze složek toho dobrého životního stylu, tak zase vidíte, že studie, která u nás byla provedena před nějakými 6 lety, uvádí, že to, co jsem říkal, že bychom měli věnovat alespoň 5 dní v týdnu nějaké pohybové aktivitě, tak se všimněte, že to plní jenom zlomek populace, 5 dnů, 6 dnů, 7 dnů, to je necelých 10% populace. Čili všechny ty ostatní odpovídající osoby měly pohybovou aktivitu nedostatečnou. Jak z toho ven se zatím přesně neví, protože žádné zemi na světě se nedaří tenhle trend nějak otočit. A tedy odpověď na závěr, jak jsme my Češi zdraví, by tady vyplynula, nebo nechci říct vyplynula. Měli bychom znát asi výsledky této studie, zřejmě nějaké agentury Clinic Compare ze Spojeného království, Velké Británie tedy, která brala v úvahu tyto 3 rizikové faktory, spotřebu alkoholu, kouření a prevalenci obezity. A když tyto 3 faktory zohlednila mezi 179 zeměmi světa, tak jí vyšla Česká republika jako první, jako z toho negativního hlediska. Čili 10 nejnezdravějších zemí na světě je v čele Česká republika, následovaná Ruskem, Slovinskem, Běloruskem a Slovenskem. Takže to je to, co potom naše média převzala. No a tedy na závěr citace zase jedno z našich nepříliš oblíbených politiků, ale přece jako asi dost výstižná. Představa, že do konce svých dnů budeme mít vynikající zdravotní péči, aniž bychom za to nesli větší spoluúčast, nemůže fungovat. Musíme dát karty na stůl a říct, že každý, kdo chce mít důstojné zabezpečení v nemoci a ve stáří, musí do toho vložit jednak svoji solidaritu, jednak vlastní odpovědnost za svůj život. No a zdravý životní styl v tomto směru bude určitě nadále hrát významnou roli. Děkuji za pozornost.